Astralis byl plovoucí město nad mraky Venuše. Stál na 16 aerostatech, velkých jako sportovní stadiony, 50 kilometrů nad rozžhaveným povrchem planety, tam, kde tlak a teplota dovolovali žít lidem. Z dálky vypadal jako medúza ze skla a oceli, která se otáčela v žluté venušské obloze. Žilo v něm 10 milionů lidí. Žádný hlad, žádná chudoba, žádná nemoc, kterou by lékaři nedokázali ráno vyřídit. Děti se učili jazyky tím, že si je přáli. Staří lidé umírali v zahradách s výhlídkou na mraky. Pokud existovala lidská utopie, ta byla tady ve výšce 50 kilometrů, ve městě, které se nikdo nikdy nepokusil dobít, protože se nikdo neodvážil je porušit. Tato povídka začíná 3 dny před festivalem světla, kdy se v hlavním přístavišti právě připojovala orbitální loď ze Země. A končí 3 dny po festivalu, kdy se z města vytrácelo více lidí než v jiných letech. Mezi prvním a posledním dnem se odehrály všechny věci, které lze říct. A jedna věc, o které mluvit nelze. Den první, příchod. V dopolední záři se otevřela velká vrata orbitálního přístaviště. Vystoupil z nich muž, kterému bylo přibližně 45 let, měl knihu pod paží a obličej člověka, který je profesí pozorovatel a profesí mlčí. Jmenoval se Karel Vrán. Byl badatelem z univerzity v Praze a do Astralisu přiletěl studovat to, co se v jeho oboru nazývalo sociální stabilita uzavřených stanic. Měl k tomu výjimečné povolení rady. Tak tohle je tedy Astralis. Předpokládal jsem víc skla a méně květin. Vypadá to, jako by to navrhl člověk, který nikdy neviděl Zemi. Pronesl spíš pro sebe a vykročil k taxíku. 2 hodiny poté seděl ve svém pokoji v hostinci u 3 mraků. Díval se z okna na třpitivou hladinu vrchních mraků a poprvé v životě viděl slunce, kterému připadalo blíž, nežli věřil, že může být. Hostinský u 3 mraků se jmenoval Vojtěch Lipa. Byl to muž okolo 50 s pevnýma očima a velmi jemnýma rukama, kterými právě skládal čisté ručníky do skříně. Vyškarel se šel dolů k pultu, podal mu klíč od trezoru a zeptal se velmi věcně. Pane Vráno, slyšel jsem, že jste přijel z univerzity. Astralis vítá akademiky vždycky velmi rád. Pokud potřebujete cokoliv, co se týká chodu města, stačí říct mě. Jsem hostinský už 28 let. Vím, kde se v Astralisu nakupuje, kde se pije a kde se mlčí. Pane Lipa, kde se v Astralisu mlčí? U mě, pane Vráno, to se říká, ne? Hostinský má tu nejtěžší práci ve městě. A jakou tu nejtěžší práci? Slyšet, pane Vráno, slyšet a nepřenášet. Mně chodí do hostince úředníci, inženýři ze sektoru 7 i lidé, kteří zítra ráno odlétají na Zem. Někdy slyším věci, které kdybych jenom někomu pověděl, rozkývalo by se víc, než by Asteria stačila uklidnit. Kdo neumí slyšet a nepřenášet, ten si musí najít jinou živnost. Vy víte, proč jsem přijel? Vím, že jste přijel se psát, já vám neřeknu, co byste měl psát a co byste neměl psát. Já vám jenom doporučím, abyste s úctou přistupoval k lidem, kteří odsud zítra odejdou. Tady jich u mě v hostinci přespává 1, někdy 2. Občas si je s nimi sednu na sklenici. Někdy mlčíme půl hodiny a já se z toho dozvím víc, než kdyby psali knihu. Tomu mlčení rozumějte. Pane Lipa, vy sám jste odsud chtěl někdy odejít. Pane Bráno, já jsem se v Astralisu narodil. V 15 jsem měl tu inicializaci jako každý jiný. A já mám u inicializace jednu zvláštnost. Já se na to dítě dívám tak, že kdybych odjel a pak sám měl dítě, to moje dítě by zažívalo svět, ve kterém by takové dítě v jádru nikdo 24 hodin denně nedržel naživu. A já bych nedokázal vysvětlit svému dítěti, jakou cenu zaplatilo to dítě v sektoru 7. Tak jsem zůstal tady. Mám v hostinci pokoj číslo 7 vždycky volný. Proto jméno. Pro tu představu, že tam někdo chvilku přespí a nebude to bolet jenom samotné dítě. Karel Vrána si tu noc napsal do zápisníku jen jedno slovo. To slovo bylo hostinský. Nepoznamenal si jméno, protože věděl, že na jméno jeho čtenáři zapomenou. Ale slovo hostinský si neměl zapomenout. Ve stejnou dobu na druhé straně města, v podzemním knihovnickém okrsku, který tu říkali Příze, seděla u dlouhého stolu mladá dívka. Bylo jí 15, 2 měsíce a 14 dnů. Jmenovala se Lada Hořejší.
Byla štíhlá, tichá, dlouhé tmavé vlasy měla svázané do užů a v ten den očekávala 2 věci – bratra a festival. Taty, jestli se Tadeáš vrátí dnes nebo zítra, myslíš, že si bude pamatovat, jak se peče vánoční chléb. Tadeáš si pamatuje všechno, Lado, to je jeho neštěstí. Bylo na zemi špatně, dopisy psal jenom 2. Bylo tam vlhko, drahá a všechno tam končí dřív, než stihne začít. Měla tam těžký rok. Vrací se domů, protože si neumí jinak pomoct. Buď k němu hodná a nezabývej se, co ti řekne první den. První den se vždycky někdo vrací jako zlomený. A druhý den. Druhý den se ho zeptej, jestli viděl moře. Pak budeš vidět, jaký Tadeáš se ti vrátil. Hodinu předtím, než Tadeáš přiletěl k městské bráně, byla Lada ve škole. Měla poslední vyučovací hodinu před prázdninami filozofii. Filozofii v Astralisu učili od 10. třídy a učili ji výhradně pedagogové, kteří před 10 lety prošli inicializací. Mladší pedagogové filozofii učit nesměli. Bylo to opatření, o kterém Lada už věděla, i když jí ho nikdo nikdy přímo nevysvětlil. Markéta Souralová byla učitelka, kterou děti měly moc rády. Bylo jí 53 let. Nosila brýle s tenkými kovovými rámečky a vlasy obarvené do kaštanu. Měla jeden z těch hlasů, které se dali poslouchat hodinu, aniž by posluchač věděl, jestli ho učitelka šidí nebo nešidí. Ten den nic nevyučovala. Jen seděla na stupínku a dívala se na 14 dětí ve třídě. Lado, ty máš pozítří inicializaci. Vím to. Mám seznam. Když jsi měla jako 13letá, to období, kdy si všechno ihned chtěla zpochybnit, pamatuješ, že jsem ti říkala, ať si počkáš? Pamatuju, paní učitelko. Tak to je ten rok, na který si měla počkat. Já vám teď neřeknu, co máte čekat. To se neříká. Já vám řeknu jen jednu věc, ke které mám jako filozofka právo. Až budete mít po inicializaci, neuvažujte hned o tom, kdo má pravdu a kdo ne. Uvažujte o tom, kým chcete být. To je jiná otázka. Ta vám zůstane na celý život. A pokud se na tu otázku odpovíte hned, buď vás to úplně zničí, nebo vám to uteče tak rychle, že už si nikdy nebudete pamatovat, jak vypadalo to dítě. Paní učitelko, prošla jste tím by? Lado, prošla. Bylo mi 15 jako tobě. Plakala jsem 3 týdny tak silně, že mě 2 babičky odvážely do hor na ozdravnou. Pak jsem 1,5 roku nevycházela z domu, jenom jsem četla. Pak jsem se rozhodla, že zůstanu. A teď jste tady vy 14 dětí a já doufám, že to s vámi zvládnu. Paní učitelko, můj bratr odešel. Tadeáš. Vím, Tadeáš se mi ve 4. třídě ptal, co je to spravedlnost. Já jsem byla ještě docela mladá učitelka a stejně jsem věděla, že je špatné na takovou otázku odpovědět. Tadeáš měl tu vzácnou věc, že nikdy nepřestal čekat, jestli mu jednou někdo odpoví. On odpověď nedostane, ty asi taky ne. Já vám oběma říkám, nepřestávejte se ptát, ale neočekávejte, že odpověď přijde z města. A z koho má přijít? Z vás samých, Lado. Já vím, že to zní jako z příručky, ale já tu příručku nemám. Já mám jenom 38 let, co učím v Astralisu na konci školního roku malé dívky, z níž některé pojedou pozítří do sektoru 7. A z těch 38 roků mě ten zítřek vždycky probouzel v 5 ráno. To je můj příspěvek k vašemu zítřku. Lada vstala, na pozdrav přiložila ruku k srdci, jak se v Astralisu loučí žák s učitelem, a Markéta jí kývla. Nikdo z nich nevěděl, že se vidí naposledy. Nebo ano, Markéta to možná tušila. Markéta tušila vždycky. Drahomír Hořejší byl drobný muž, jehož ramena se za poslední rok začala shýbat víc, než by mu bylo příjemné. Byl inženýrem sektoru 7, jediném sektoru ve městě, do kterého civilisté nesměli. Jeho práce byla povinnost, kterou nikdy s nikým neprobíral, a každý večer, když přicházel domů, vyzul boty u dveří, umyl si ruce a pak na chvíli mlčel u kuchyňského okna. Lada na to dávno přestala odpovídat. Vždycky po několika minutách se otočil a usmál na ní a říkal, pojď, dáme si polévku. Ten den o 2:30 přiletěl k městské bráně Tadeáš Hořejší. Bylo mu 31. Vypadal o 5 let starší. Měl odžený kufr, novou jízvu na pravé tváři a v očích něco, co Lada uviděla a hned pochopila, že jí toho otec úplně všechno neřekl. Tadeáši, pojď sem ke mně, prosím tě. Prosím? Lado, páni to zvyrostla. 15 mi bude na podzim. 15 už mi bylo. Pamatuju. Já vím, měl jsem ti psát víc. Měl si. Co ta jízva? Na zemi je opravdu tvrdé sklo. Nemyslíš si, že je to pohádka, jak učí ve škole. Lidé tam vyrůstají s tím, že svět může bolet. U nás to neumíme. U nás to bolí, jen když se nám vyprávějí strašidelné příběhy. A ty teď vyprávíš strašidelný? Ne, já se vracím, aspoň prozatím,
Drahomír na bránu nepřišel. Tadeáš to pochopil. Pomohl Ladě s kufrem. Šli pomalu uličkou pod kvetoucími jasmíny a Tadeáš si všímal, že některé domy mají na střechách nové sluneční sběrače a že děti běhají bez bot, jako vždycky. Vzduch voněl, jak voněl jen v Astralisu. Vlhce, sladce, čistě kovově. Lado, kdy je festival? Začíná pozítří v poledne a já jdu mezi inicializované. Mám vyšší skóre v civilní zkoušce, než byla průměrná hodnota za posledních 10 let. Rada si tě tahá nahoru, pokud máš vyšší skóre. Pojďme rychle, ať jsme doma. Otec uvařil polévku. Lado, počkej, prosím. Co je, Tadeáši? Já bych chtěl, abys pozítří se mnou někam šla. A kam, Tadeáši? Jen někam stranou. Než půjdeš tam, kam tě rada povede. Tadeáši, to se nedá. Já vím, ale prosím. Toho rána, ještě než přiletěl Karel a než se vrátil Tadeáš, stála na nejvyšší vyhlídce městské rady starostka Vanda Kryová. Bylo jí 61 let. Pila kávu, kterou nikdo nikdy neviděl pít horkou. Měla na sobě tmavošedý oblek bez insignií, protože Astralis nepoužíval insignie. Před ní se táhla žlutá oblaka Venuše až k obzoru. Pod ní žila spočetně dlouhá řada generací, které se za posledních 160 let nezeptali, jak to celé funguje. Asterio, kolik dětí letos prochází inicializací? 128. Starostko, z toho 4 na ústní výjimku. A loni? 130. Z toho 6 na výjimku. A z těch loňských kolik nakonec odešlo? 19. To je 5,4%. To je nadprůměr. Před 10 lety to byly 3%. Trend je vzrůstající, starostko. Letos očekávám podobnou hodnotu. Zaznamenej. Zaznamenáno. Vanda chvíli nehnutě stála. Poté chvíli zvedla šálek a vyšla z věže. Před schody se zastavila a polohlasem dodala. Ne pro Asterii, ne pro nikoho. 19. To je 19 rodin, kterým budou letos chybět prosince. Večer se ve světnici malého bytu u nábřežní promenády sešla rodina Hořejších. Drahomír uvařil zeleninovou polévku se zázvorem. Tadeáš mu na pozdrav nepřitiskl ruku, jen mu poklepal na rameno. Drahomír mu odpověděl tím, že mu nalil polévku jako prvnímu. Vrátil ses? Tadeáši, Vrátil? Otče? promluvíme si o tom. Ne dnes. Možná ne nikdy. Dobře. Taty, Tadeáš mě chce pozítří někam vzít. Před rituálem Tadeáši. Ano, tati. Drahomír zvedl oči k synovi, jeho pohled nebyl výtkou. Byl to pohled člověka, který už dávno přijal, že některé věci v rodině se musí opakovat napříč generacemi, aby se k ním postupně našly slova. Tadeáši, když ji někam povedeš ji tam, odkud se vrátí jiná, to víš. Beru to za samozřejmost. Otče, ona se odtamtud vrátí a ti povedu, kam chci. Ona je z těch, které to nenechá. Tak tě prosím, aby si byl potom k dispozici. Budu, otče. Den druhý, festival. Ráno bylo bezvětrné. Z aerostatů stoupaly bílé prapory. Městský zvonkohrový systém spustil melodii, kterou si Astralis hrál pouze 2krát do roka. V parcích se postavily dlouhé stoly. Na náměstí pod radnicí se shromáždili hudebníci a tanečníci, kteří si na den festivalu vzali volno z vědeckých laboratoří, lodních doků a školní rady. Karel Vrána si vyšel ven s notesem v ruce. Doufal, že potká někoho, kdo bude chtít mluvit. Potkal Vandu Kryovou, stála na schodech radnice a dívala se na shromážděný dav. Karel se úctivě uklonil. Vanda mu pokynula k sobě. Pane Vráno, vy jste včera přiletěl. Jak se vám u nás zatím líbí? Zatím se mi líbí jako z propagandy. Dovolím. Festival je tím dnem, kdy se dovolují přímé otázky. Co je s tím sektorem 7? Z orbity je vidět, že má samostatný kryotok. Má samostatný energetický kanál a žádné okno. Co tam vlastně děláte? Vanda si Karla velmi pomalu prohlédla. Na jejím obličeji se nehnul ani sval. Po několika sekundách kývla. Pane Vráno, pojďte se mnou k té tribuně. Děti tam budou tancovat. A během toho tance vám odpovím. Když odpovídám na takovou otázku v davu, není to lež. Je to víc pravda. Lidé poznají, že lžu, ale ne, že jim řeknu pravdu, kterou by chtěli neslyšet. Posadili se na vyvýšenou tribunu. Před nimi začali tancovat děti v bílých dlouhých šatech s barevnými stuhami na rukou. Karel pokládal svou otázku znovu. Vanda mu odpovídala.
V sektoru 7 máme jádro. Jádro není reaktor a není to pouze počítač. Jádro je vědomí. Jediná lidská mysl, kterou jsme před 160 lety spojili s neuronovou sítí celého města. Skrze tu mysl proudí všechna data, všechna rozhodnutí, které musí být udělána rychle. Předpověď počasí, synchronizace aerostatů, zachycování dat z těla a lékařské reakce. Nedělá to umělá inteligence. Asteria je pouze rozhraní. Skutečné srdce města je člověk. Dospělí? Dítě. 9leté, vždycky stejné, protože bylo neurálně zafixováno v tom věku. Dýchá, jí výživovou pastu intravenózně, je při vědomí, cítí, čte naše data, ale nikdy se nedozví, co je svět nahoře. Nikdy nemůže odejít. Jeho mysl je 24 hodin denně rozprostřená přes 10 milionů lidí, kteří chodí v parcích. Milují se na střechách a smějí se s kamarády. Tak vy to víte, pane. A všichni tady v Astralisu to vědí. Všichni se to dozvědí v 15 letech. To je inicializace. Den, kdy se občan Astralisu poprvé podívá do sektoru 7 a uvidí dítě. Pak se rozhodne, jestli zůstane nebo odejde. Většina zůstane. Někteří odejdou. Z města se odchází přes bránu. Z města se odchází tak, že si vezmete malé zavazadlo, jdete na orbitální přístaviště a koupíte si jednosměrný lístek na Zem. Tam vás čeká nepředstavitelná země. Pro nás Astralizany je země větší trest, než si doká nepředstavitelná země. Pro nás Astralizany je země větší trest, než si dokážete představit. A země o tom ví? O tom Ne, země neví. Země vidí, že Astralis je prosperující kolonie, která posílá zpátky pevné dodávky léků a kvalitních textilií a vrací se z ní řada lidí, kteří jsou zvláštní. Ale tu zvláštnost nikdo neumí pojmenovat a ti, kteří odešli, mlčí, protože vědí, že kdyby země o jádru zvěděla, země by Astralis zničila. A s Astralisem by zničila to dítě, které je už dávno víc než dítě. Proč jste mi to řekla, starostko? Protože jste sem přijel s otázkou a protože toto je den, kdy se dovolují přímé otázky a protože za 3 dny už nebudete prvním cizincem, který pochopil, ale prvním cizincem, který ví. To je rozdíl. To si rozmyslete. Karel Vrána chvíli mlčel, pak si zapsal 5 slov do notesu. Odpověděl tichým hlasem. Děkuji vám. Předpokládám, že nemůžu o tom napsat článek. Můžete cokoliv. Jen vás země zase vyplivne, protože vám nikdo nebude věřit. Píše se to vícekrát za 100 let. Většinou anonymně, většinou v románech. Ve stejné poledne, zatímco se na náměstí dotančila 3. píseň, stála Lada Hořejší v dlouhé tunice před sektorem 7. Bylo s ní další 12 dětí jejího ročníku, všichni mlčeli. Vedle nich stál pedagog, který je tam přivedl. Jediná dveře v celém městě, které se otevíraly otiskem dlaně z rady. Vanda přišla pozdě, ale přišla. Otiskla ruku. Pojďte se mnou a nemějte strach. Strach je horší než to, co uvidíte. Sektor 7 zevnitř vypadal jako nemocnice z dávných časů, kterou někdo zmenšil a odnesl do nitra hory. Stěny byly tlumeně osvětlené. Vzduch chladný, žádné okna. Po dlouhé chodbě šli k nízkým dveřím, u kterých čekala stará žena s vlasy bílými jako papír. Měla bílý plášť, brýle s kulatými skly a klid, který se nedal koupit a nedal se naučit. Já jsem Heda. Tady mě říkají babka Heda, jsem v jádru 48 let, pečuji o dítě. Až mi to dovolí, dovedu vás dovnitř. Než tam ale vejdete, řeknu vám 3 věci, poslouchejte. Za prvé, dítě vás slyší všechno, co tady šeptáte od chvíle, co jste vstoupili do sektoru. Pokud o něm budete mluvit pohrdavě, ubížíte mu hluboce trvale, takže prosím vás mlčte. Za druhé, dítě nemůžete chtít zachránit. Pokud byste se ho dotkli a oddělili od jádra, do 2 minut by zemřelo 10 000 lidí ve městě, kterým by selhal regulační systém. Do hodiny dalších 100 000. Do 2 hodin by Astralis spadl do mraku a byl by konec. Tohle není věc, kterou vyřešíte odvahou. Za třetí, dítě o vás něco ví, ne jméno. Ví, jestli jste dnes byli na někoho hrubí. Ví, jestli jste dnes mysleli na to, koho milujete. Až tam vstoupíte a uvidíte je. Ono uvidí vás způsobem, jakým vás nikdo jiný nikdy neuvidí. To je všechno, co vám můžu říct předem. Já jsem za těch 48 let viděla projít přes sektor 7 skoro 5 000 dětí. Každé 15leté dítě v Astralisu prošlo touhle chodbou. Pamatuju si jich asi 400 bá. Ti ostatní jsou v paměti rozmazaní. Pamatuju si ty, kteří plakali, ty, kteří se smáli, ty, kteří chtěli to dítě hned chytit do náruče, ty, kteří se bránili tam vstoupit.
Pamatuju si jednoho chlapce, který tam šel sám a vrátil se sám a všem dětem v té skupině pomohl. Já jsem tehdy nevěděla, jestli si z něj zvolím syna, ale dnes vám řeknu, že já o synech říkat nesmím. Vy mě nepoznáte, ale já si vás budu pamatovat. To je moje povinnost. Ještě jedna věc. Někteří z vás budou mít pocit, že to dítě by chtělo, abyste odešli. Někteří budou mít pocit, že chce, abyste zůstali. Já vám řeknu pravdu, kterou znám po 48 letech. Dítě nikoho nikam nepouští a nikoho nikde nedrží. Dítě jenom je. To, co se v té místnosti odehraje, se odehraje ve vás. Ne v něm, on to ví dávno před vámi a dávno víc, než budete vědět vy. A přitom vás nikdy nebude soudit. To je možná to nejhorší. Heda otevřela dveře. Lada vešla mezi prvními. V místnosti, která byla menší než školní třída, leželo na lůžku z bílého kovu dítě. Bylo to dítě jako z dávné fotografie. Mělo asi 9 let. Bylo to chlapec. Měl tmavé vlasy a kůži tak bledou, jako by ji nikdy neviděl venušský oranžový den. K jeho hlavě a hrudi vedlo přes 200 tenkých vodičů, které se zdánlivě ztrácely ve stěně, ale Lada okamžitě pochopila, že vedou dál a do celého města. Dýchal pomalu. Klidně. Měl otevřené oči. Díval se na ní. Lada nedokázala promluvit. Měla pocit, že už nikdy nepromluví. Cítila, jak se jí v hlavě otevírá místo, které nikdy nevěděla, že měla a nikdy nevěděla, že je prázdné. Cítila. A to bylo to nejhorší, že to dítě o ní vědělo. Vědělo, jak vyrůstala. Vědělo, kdo byl Tadeáš. Vědělo, že má ráda zázvorovou polévku. V té místnosti nebyly žádné stroje, které by hlučely, žádné monitory, které by pípaly. Astralis se rozhodl, že vědomí dítěte v jádru má dostat takové ticho, jaké si tu naši hlučnou planetu nezaslouží. Bylo tam slyšet jenom dech. 12 dechů Ladiných spolužáků, dech Hedy a jeden zvláštní pomalý dech dítěte, který nepatřil tomuto věku ani tomuto tělu. Lada si později pamatovala, že ten dech zněl, jako by ho dítě vědělo dýchat za všechny. Lada se podívala dítěti do očí. Oči byly velmi tmavé, velmi pozorné. Nedívali se na ní s prosbou ani s výčitkou. Dívali se na ní s jakýmsi přijetím, které Lada od člověka ve svém životě nikdy předtím necítila. Dítě jakoby jí očima říkalo: já vím, že jsi tady poprvé, já vím, že jsi tu byla viděna. A já tě nesoudím za to, jaký druh dospělé z tebe za chvíli vyroste. Lada by chtěla v té chvíli k dítěti přistoupit. Nepřistoupila. Babka Heda jí po 2. minutě jemně položila ruku na rameno a v zátelku jí dechla velmi tiché slovo, které Lada později nedokázala přesně zopakovat. Bylo to slovo jako pomalá voda. Bylo to slovo, které sloužilo jako brzda. Po 4 minutách, které byly delší než celé její dosavadní léto, babka Heda všechny zvedla a vyvedla je ven. Lada sebou nesla ruku jednoho ze svých spolužáků a netušila to. Až venku, na chodbě, ji ten spolužák stiskl v ruce a sám tiše plakal. Lada brečet neuměla. Lada se stala v té místnosti jiným člověkem. Vyšla ze sektoru 7 ve 3:45 odpoledne. Festival pokračoval. Děti, které jí byly o 5 let mladší, tančily na náměstí. Zvonkohra hrála. Z parku se ozýval smích. Lada šla mezi nimi, jako by procházela vrstvou skla. Na rohu Akátové ulice jí čekal Tadeáš. Lado, Tadeáši, pojď, mám pro tebe vodu. děkuju. Šli mlčky podél nábřežní balustrády až k lavičce, ze které byl výhled na západní aerostat. Sluneční soustava Venuše je něco, co se dá s úctou jen popsat. Obloha žlutozelená, mraky pod městem stříbrné, celá viditelná tahanice mezi tlakem a teplem. Lada si ten výhled v ten den nepamatovala. Tadeáši, ty jsi to taky viděl? Viděl před 16 lety. Lado, mě bylo 15 jako tobě. A ty jsi tam šel kvůli mně nebo kvůli sobě? Před 16 lety jsem tam šel, protože mi řekli, abych šel. A teď jsi tam nešel se mnou. Vědí, že já už to dítě jednou viděl. Nedovolili by mi tam jít znovu. Co se stane, když tam někdo jde znovu? Lado, já tam nikdy nešel znovu, protože vím, že kdybych tam šel, udělal bych to, co se nedá. Udělal bych to. A oni by mě zastavili. A pak by se z toho dítěte něco horšího stalo, protože by nás cítilo v té místnosti pod tlakem strachu. Dráši, vidělo, kdo jsem, Vím to, Lado. vědělo, že tě mám ráda. Já vím, Lado. Tadeáši, ty jsi proto odešel. Ano, Lado,
To je důvod, proč lidé z Astralisu odcházejí. A vrátil ses. Vrátil jsem se, protože jsem na Zemi nedokázal žít. Protože jsem každé ráno vstával s tím, že to v Astralisu pokračuje a já tam nejsem ani s vámi, ani s tím dítětem. Pochopil jsem, že útěk je jenom jiný druh lži. A teď? Teď ti to chci říct, než si o tom uděláš svůj názor. Já si ho dělám už. Já vím, ale nedělej ho dnes. Dej tomu noc. Toho večera Karel od rána večeřel v hostinci u 3 mraků. Místo, kde si lidé prosili pozemské víno, mu připadalo bizarní, protože Astralis vyráběl víno mnohem lepší než kterákoliv pozemská oblast. U vedlejšího stolu seděl mladík s krátce střiženými vlasy, který vypadal, že si už podruhé vylil sklenici. Byl jim Jonáš Borovský, 22 let, absolvent inicializace před 7 lety. Promiňte, jste by ten cizinec ze země? Slyšel jsem, že vás starostka odpoledne vodila u tribuny. Jsem ten cizinec. Můžu si přisednout. Já vás nehledám, abych vám něco vyprávěl. Já vás hledám, abych vás něco viděl. Vy jste cizinec, který to ví. To je vzácné. Posaďte si. Já zítra ráno odcházím. Zbalil jsem si dnes. Z Astralisu. Na Zem? Mám 2 dny do orbitálního letu, čekal jsem na ní 7 let. 7 let? Tak dlouho mi trvalo, abych si byl jistý, že nedělám něco, čeho budu litovat. Většina lidí, kteří odcházejí, odejde do týdne po inicializaci. Z těch většina se po půl roce na Zemi vrátí, protože nedokážou žít s tím, co je pozemský život. Ti, kteří odejdou až po létech, ti se nevracejí. Já chci být z těch druhých. A proč mi to říkáte? Protože vy budete na Zemi za týden. A já nezvládnu cestovat sám. Chtěl bych s vámi mluvit, kdyby to šlo. Vy jste totiž jediný cizinec, který se nediví. Cizinci, kteří se diví, mě unavují. Já potřebuji mluvit s někým, komu nemusím vysvětlovat to nejdůležitější. Pane Borovský, já se rozhoduju, jestli odjedu nebo zůstanu. Nemůžu vám to dnes večer slíbit. Vy zůstanete. Proč to říkáte? Protože vy jste sem přiletěl, abyste o nás napsal. A pochopil jste, že napsat se o nás dá jenom zevnitř. Vy nás budete chtít sledovat ještě 10 let. Já vám držím palce. A vy? Já jsem rok pracoval v sektoru 7, asistent inženýra. Já jsem to dítě viděl ne v 15, ale v 22. Vidět ho jako dospělý je něco jiného, než vidět ho jako 15letý. Nedá se to spát. Já zítra ráno odejdu, abych mohl spát. To je jediný důvod, který mám. Den 3. Odchody. Lada nespala. Stála od 2:30 v noci u okna a dívala se na jeden z aerostatů. Jehož boční světla pulzovala v rytmu, který si jako dítě počítala místo bití srdce. Teď věděla, že to pulzování řídí dítě v sektoru 7. Dítě, které stejně jako ona nespalo. Jen ona se mohla podívat z okna. Nikdy víc by se nemohla podívat z okna a předstírat, že se nedívá. 5 ráno přišel Tadeáš do jejího pokoje. Vzal druhou židli a posadil se vedle ní. Ladouko, budeš dělat? Tadeáši, můžu se tě zeptat, jaké to bylo, když jsi odešel? Jaké to bylo, abys to mohla srovnat? Aby mi nebylo, jakože padám. Padáš stejně. Když jsem odcházel, balil jsem si do batohu věci, u kterých jsem si byl jistý, že je nikdy víc nebudu potřebovat. Knížky, modrou košili po dědovi, otcovi hodinky, které mi tehdy nedal. Vyšel jsem z domu o 4. ráno. Otek stál v kuchyni a díval se z okna. Otočil se a řekl, hodinky si vezmi. Tak jsem si je vzal. Pak jsem šel pěšky na orbitální přístaviště. V přístavišti jsem si koupil lístek na Zem a v té chvíli jsem přestal být občanem. A potom na Zemi. Lado, Země je obrovská, lidé tam mluví hlasitě a ulice jsou plné aut, ale planeta je tichá. Žádná asteria, žádná synchronizace, která by ti řekla, kdy přesně si máš dát kávu. První 3 měsíce jsem nemohl spát, protože ticho mě bolelo, pak jsem si zvyknul. Bydlel jsem v podnájmu v Brně v ulici, kde rostl javor, pracoval jsem v opravně leteckých přístrojů, šéf byl Slezan, který mě naučil 40 českých nadávek za první týden, měl mě rád sebe. Co se stalo potom? Potom jsem se zamiloval. Bylo to půl roku po příjezdu. Jmenovala se Olivie, byla architektka, chytrá, nesnášela přetvářku, milovala svou matku. Bydlel jsem u ní 1,5 roku. Bylo to první období, kdy jsem se v noci nebudil. Ona o Astralisu věděla, že jsem odtud. Nevěděla nic víc. A já jsem jí jednoho večera u večeře v listopadu řekl všechno, co se říct dá. 5 sektor 7, 9 let vědomí, trvalost mlčení, trvalo mi 1,5 roku, abych se odhodlal. A ona? Pak stala si zpátky a řekla, Tadeáši, já ti věřím všechno, co jsi řekl,
Ale taky ti říkám, že já v takovém příběhu nedokážu být. Já potřebuji mít domov, kterému budu věřit, že stojí na věcech, které vím. A já tomu, co mi povídáš, věřím tak hluboko, že kdybys u mě bydlel dál, věřila bych ti to každý den. A nedokázala bych pak ráno udělat tu každý den. A nedokázal bych pak ráno udělat tu kávu. Šel jsem pryč ten samý večer. Olivie mi dala 2 řích, neplakala, jenom se na mě dívala. Jeroby byl člověk, kterého prokoukla a teď ho zase odeslala zpátky. Tak Lado, tak to bylo na zemi. To je důvod, proč jsem se vrátil. A co Olivie? Olivie se vdala. Mám její dopis, který jsem otevřel až ráno na lodi. Píše mi, že ho nemusím nikdy zodpovědět. Píše mi, že tam, kam se vracím, ať mám rád lidi, kterým můžu pomáhat, protože ona, že mě pomáhat nemůže. Lado, lidé na zemi jsou stejní jako my, ti dobří mezi nimi se stejnou mírou trápí. Jenom o nás nevědí. Co tě napadlo, když jsi sezl do orbitální lodi nazpátek? Že jsem mohl udělat opak. Že jsem mohl jít do sektoru 7 a říct dítěti, ať si jdu sám vyzkoušet být na jeho místě, ať se mi zapojí. Vědomí jako moje vědomí by se zapojit dalo. Já bych jako dospělý mohl vést město chvilku stejně dobře. Pak bych zase někoho vypsal na svoje místo. A za 160 let by to město drželo dalších 160 let, kdyby vždycky přišel někdo na řadu. To mě napadlo, když jsem sedl do té lodi, Lado, a pak jsem to nemohl udělat. Kajc, proč ne? Protože je to lež. Protože by to nikdy nepřijali. Astralis je založen na tom, že to dítě je tam navždycky. Že se nikdy nevyměnilo. Že nikdo z dospělých nikdy nemusel přijmout, že to může mít onevádo. Město by mě jako dobrovolníka odmítlo. Nemůže přijmout, že existuje dobrovolník, protože by tím přiznali, že to dítě by mohlo odejít. Takže odcházíš, protože nemůže zůstat. Tehdy jsem odešel, protože jsem nemohl zůstat. Vrátil jsem se, protože jsem nemohl být jinde. Obojí je pravda. A já? Lado, já tě nebudu přemlouvat. Žádný brácha, který se vrátil, nemá právo přemlouvat sestru, která teprve uvidí. Já jsem viděla. Já vím. 6 ráno přišel do kuchyně Drahomír. Postavil se k oknu. Lada k němu přistoupila. Lado, dceruško. Tati, ty jsi o tom dítěti věděl celý život. Věděl, dceruško. A pracuješ tam? Pracuju tam, ano. A jak to dokážeš? Lado, já si každý den, když jsem v sektoru 7, kladu jednu jedinou otázku. Nemyslím, že je správná, ale myslím, že je upřímná. Je tato práce horší pro to dítě? Nebo lepší pro to dítě, když ji dělá Drahomír Hořejší, než když ji dělá někdo Drahomír Hořejší? A já si vždycky odpovím lepší, protože Drahomír Hořejší to dítě nikdy nepřestane vnímat jako dítě. A pokud to dítě o nás něco ví, rozezná, kdo ho vnímá jako dítě, a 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 kdo ho vnikává. Jen to drží. Není to ospravedlnění. Je to rahníkáva. Jen to Drahomír Hořejší. Tati, poslouchej. Poslouchám, Lado. Já odcházím. Drahomír stál u okna ještě dlouhou chvíli. Pak se otočil. Měl v očích slzy, které mu Lada nikdy předtím neviděla. Slzy, které neudělal proto, aby je viděla. Slzy člověka, který se s tímto možným ránem vyrovnával celých 15 let. Lado, vím. Tati, tobě to nebudu mít za zlé. Tátové se nesmí mít za zlé. Mně si to za zlé můžeš mít, dceruško, ale když si to za zlé mít budeš, tak prosím tě, ať si to za zlé máš na zemi a ne někde mezi. Mezi se nedá dlouho být. Pojedu rovnou. Vezmi si moje hodinky. Tati, nemůžu. Vezmi. Já vím, kdy mi mají chodit. A ty si je s sebou vem? V 9 ráno seděl Karel Vrána ve svém pokoji v hostinci u 3 mraků. Měl před sebou lístek na orbitální loď, která startovala v 11 dopoledne. Před lístkem ležel jeho zápisník. V zápisníku bylo 5 slov sektor 7. 9 let, vědomí, trvalost, mlčení. Karel chvíli díval na ta slova, pak vzal pero a napsal pod ně: zůstávám další 3 měsíce. Žádost o prodloužení odeslána ve 2 hodiny ráno. Důvod: vědecké pozorování dlouhodobé sociální stability. Pane Borovský by se nezlobil. Zlobil by se, ale rozuměl by mi. Pak svůj lístek roztrhal a do koše hodil sice úhledně, ale bezostyšně. Vyšel ven. Cílem mu byla městská knihovna, kde si chtěl vyžádat plné historické archivy k sektoru 7. Pokud o nich věděl, že se nedají vyžádat, rozhodl se to alespoň zkusit. Karel Vrána zůstal v Astralisu po zbytek svého života. V 10 hodin dopoledne stál Jonáš Borovský v dlouhé řadě před orbitálním přístavištěm. Měl 1 batoh, 1 modrou košili, 1 zánohní boty. Před ním stálo dalších 13 lidí, většinou jeho věku, někteří starší. Nikdo z nich nemluvil, to byla zvláštnost odchodu z Astralisu.
Lidé v té frontě věděli o sobě navzájem všechno, co potřebovali vědět, a nemluvit bylo posledním aktem úcty. 12. v řadě byl Jonáš. Sebral lístek, prošel kontrolou, v okénku úředníkovi řekl jenom své jméno a úředník na něj kývl, jako kýval na všechny. Jonáš došel až k mostu lodi, otočil se a podíval se na město. Chvíli se mu zdálo, že by mohl vidět malé okno sektoru 7. Věděl, že žádné okno není. Pak vstoupil do lodi a sedl si k oknu na pravé straně, protože věděl, že tudy uvidí Astralis ještě 20 minut po startu, než ho zakryjí mraky. Ve 11:45 šla Lada hořejší ulicí Akátovou k orbitálnímu přístavišti. Měla na sobě jednoduché černé šaty, odkovy hodinky a malý kufr. Na druhé straně ulice u rohového stánku se zázvorovým pečivem stál Tadeáš. Nešel s ní. Byl tam, aby ji viděl jít. Zastavili se. Mezi nimi 6metrová ulice se světlými dlažebními kameny, které Astralisané čistili drhnutím každý čtvrtek ráno. Lada zvedla ruku. Tadeáš odpověděl tím, že si položil ruku na srdce. Pak Lada šla dál. Tadeáš se nepohnul. Tadeáš zůstal. Lado, s Bohem. Tadeáši, s Bohem. Šla pěšky až na přístaviště. Koupila si lístek. Stála ve frontě 15 minut, jako stál Jonáš o hodinu dříve. Když došla k okénku, řekla své jméno. Úředník u okénka byl 70letý muž s tichýma očima, který za svůj život vyslal z Astralisu téměř 3000 občanů. Jmenoval se Bohuslav Vrabec. Dělal úředníka 48 let. Měl ten zvyk, že každému odcházejícímu věnoval krátké slovo, po kterém přicházel pohled. Mlčení trvalo přesně tak dlouho, aby cestující věděl, že je viděný. Slečno, hořejší je vám 15 let, 2 měsíce, 14 dnů. To máte velmi raný odjezd. Já vím, pane Vrabec. Nevíte, že vás znám podle vašeho otce. Drahomír Hořejší byl můj spolužák ve 2. třídě. Já jsem si tady na okénku všechny vaše tatínky zapamatoval. To je má jediná snaha o spravedlnost, kterou si můžu dovolit. Slečno Hořejší. Mohu vám něco poradit. Můžete. Až přiletíte na zem, nedělejte tu chybu, kterou udělala většina těch, kteří přede vámi nastupovali do té lodi. Nehledejte si práci hned. Najděte si nejdřív místo, kde si odpočinete. Nikde, kde se vás nikdo nebude ptát, odkud jste. 3 měsíce. Neodpovídejte na otázky, o které vás budou požadovat lidé, kterým budete připadat zvláštní. Zaplaťte si malý byt, kupte si knížky, choďte na procházky. 3 měsíce. Pak teprve se rozhlédněte, kdo jste. Pane Vrabec, byste tady kolik let? Slečno Hořejší. Já jsem tady 48 let. Já jsem do toho okénka přišel ve 22, protože jsem chtěl být užitečný a věřil jsem, že tato práce je mým způsobem zůstat. Každého z vás, kdo odchází, vidím tak, jako bych viděl sám sebe. Nikdy mě to nezačalo bolet a nikdy mě to nepřestalo bolet. Tak je to vždycky. Pane Vrabec, kolik z vašich občanů, které jste poslal, se vrátilo? Z mých téměř 3000 jich vrátilo 210. Někteří v týdnu, někteří po 20 letech. Pane Vrabec, to dítě v sektoru 7. Je to chlapec? Ale to už víte. Říká se mu nějak? Nikdo ho jménem nikdy neoslovuje. Nikdo to jméno nemá vyslovit. Já vám řeknu jediné, co o jméně platí. Za posledních 160 let bylo to dítě je 1000krát pokřtěno tichem. 1000krát ho někdo v duchu pojmenoval, vystoupil z brány této lodi, ale silně přítomného jména si odnesl. Vy si ho také pojmenujete. Já vám neřeknu, jak, ale ono vás potom v noci nebude nechat spát tím vaším jménem. Ne jeho, vaším. Vy se samo sobě budete jmenovat jinak, než jste se jmenovala včera. Pane Vrabec,
Děkuju. Slečno hořejší. Vezměte si s sebou ten lístek a jděte. A vyřiďte tatínkovi, že ho má pozdravovat starý spolužák Bohuslav. Bohuslav on ví na kterého. Ze 2. třídy. Lada vstoupila do lodi. Sedla si k oknu na pravé straně. Loď se zvedla. Astralis se pomalu zmenšoval. Lada měla v batohu od kovy hodinky a v hodinkách tykalo jeho srdce. Toho léta odešlo z Astralisu 114 občanů. To bylo víc, než předpovídala Asteria. Vanda Krylová tu zprávu zapsala do kroniky a na večerním zasedání rady navrhla, aby se příští rok ke každému inicializovanému přidělil dospělý průvodce, který bude prvních 72 hodin po inicializaci k dispozici doma. Návrh prošel jednomyslně. Drahomír Hořejší pokračoval v práci v sektoru 7 ještě 11 let, dokud nezemřel ve spánku v 72 letech. Tadeáš Hořejší se ujal otkovy práce ne proto, že by mu otec před smrtí něco ukládal, ale proto, že to nakonec uznal za jediný způsob, jak v Astralisu zůstat. Měl tu samou ranní otázku jako jeho otec. Nikdy se neoženil. Karel Vrána zůstal v Astralisu 25 let. Napsal 4 knihy, které na zemi nikdo nepřečetl, protože je vydávaly malé univerzitní tiskárny. Kritici jim vyčetli, že jsou nepravděpodobně podrobné. Zemřel v Astralisu. V parku s vyhlídkou na západní Aerostat v 77 letech. Pochovaný byl v Astralisu. Astralis své zemřelé pozemšťany pochovává s úctou, protože ví, co stálo za to, že přišli a zůstali. Jonáš Borovský se na zemi živil jako instalatér. Měl rodinu, 2 děti. Nikdy o Astralisu nemluvil. Když se ho jeho děti ptali, jak se ocitl ve venkovském městečku v Čechách, kde tatínek našel klid, odpovídal vždycky, já jsem si ten klid musel přivést. Tady jsem ho jen rozsadil. Lada Hořejší pracovala na zemi 53 let. Stala se učitelkou v jedné základní škole na okraji Brna. Učila děti od 10 do 12 let. Učila je, že každý systém, který je krásný, stojí na nějakém kameni, který nikdo nikdy nesmí přejít. Děti jí nerozuměly. Lada to věděla. Lada vždycky říkala, až vám to jednou bude 18, vzpomeňte si na mě. Někteří z nich si vzpomněli. Vanda Krylová byla starostkou Astralisu ještě 12 let po této povídce. Pak abdikovala a poslední 3 roky svého života strávila tím, že ráno chodila do parku se zápisníkem a večer se zástupcem rady probírala, jak postupně upravit inicializační rituál tak, aby z ní odcházelo více lidí, kteří dokáží zůstat. Žádné z jejich doporučení se neujalo úplně. Některá se ujala dost na to, aby Astralis o 40 let později vykazoval procento odchodů jen 3,5. Vanda Krylová zemřela v 79 letech, tichá, smířená s posledním pohledem upřeným na obraz svého vnuka. Babka Heda, Pohorská, odpečovala v sektoru 7 dohromady 61 let. Když odcházela do důchodu, rada jí navrhla obřad rozloučení s dítětem. Heda obřad odmítla. Šla do sektoru 7 sama, položila tam svou bílou kytici a aniž by řekla slovo, vyšla. Říká se, že dítě tu noc poprvé v historii Astralisu chvilku spalo. Říká se to. Není to potvrzeno. Heda zemřela v 86. u sebe doma ve svém křesle s knihou na klíně. Astralis stál na svých aerostatech ještě dlouho. Dítě v sektoru 7 leželo dál na svém kovovém lůžku a vědělo, kdo z nás odešel. A ti, kteří odešli, vždycky o sobě věděli. I když se jeden druhého nikdy nemuseli najít, stáli proti sobě v noci u oken velkých měst Země a Měsíce a pozdějších kolonií a věděli, že je jich více. Že jsou to oni, kdo zaplatili daň, kterou Astralis nevybíral nahlas. Že jsou ti, kteří odcházejí. A že se dítě v sektoru 7 ve svých věčných 9 letech občas usmívalo, protože to vědělo.